jsem šílený nadčasový chemický paralytik doktor Toller. A tohle zde, to je moje laboratoř. Tu jsem si postavil své pomocí. Tak jsem šílený. Nepopírám, že jsem ve spojení s nekalými živly, abych namátku jmenoval například oheň. Ten je teď na střeše. No, ale k věci. Základem veškeré chemie jsou prvky. Jejich společným znakem je to, že mají rozdílné vlastnosti. Prvek se skládá z jádra, které má kladný náboj, a několika lehkých, záporně nabitých elektronů, které kmitají ve slupkách kolem. Prvky mezi sebou reagují právě tím, že si předávají elektrony. Někdy víc, někdy míň, podle toho, jak se jim zamane. Někdy tomu sám nerozumím. Prvků mám ale opravdu mnoho. Dokonce se dá říci nekonečně mnoho. Ale zlato se mi vyrobit nepodařilo. Auru, zlato. Jako výchozího materiálu k jeho výrobě použiji hydrargyru. Co to je? No přece rtuť. Ušlechtilý, těžký kov. Vás, srtuti, vás. Jsem české rtuťovité děvče a začínám se vařit při 357 stupních Celsia. Na povrchu bývám obvykle kovově lesklá, ale co se děje pod povrchem, to nevím. Vidá, první pupenec a první bublinka. Ještě 15 stupňů a vařím. Ráda bych se s někým sloučila a vytvořila navždy pevný rodinný amalgám. U všech dychlomate saxonátu spundrolanu, to je vedro, to je šílený. Teplota rtuti zdá se být správná. Rtuť plus něco rovná se zlato. Ale plus co? Tohle to ne. Moc těžké je to. Chtělo by to něco lehčího, něco vzdušnějšího, něco zlatějšího. A už to mám. Super mrazící box. Uvidíme, co helium se rtutí svede. A kdyby mě někdo scháněl, jsem v digestoři a měřím si svůj poločas rozpadu. Těžko mu v tváři číst, ač čistá je jak list lakmusu. Jak jenom
že jenom s ním chci amalgám vytvořit, baň se žít, domov mít, poznat klid. Rumělko, věř mi dnes, že z nebe ke mně snes se plín, já o něm vím jen to, že je to plín, o kterém sním. Rumělko, věř mi dnes, že z nebe ke mně snes se plín, tady nezůstanu, příliš horko, prašno, nevkusno, musím do vyšších sfér. Ach, promiňte, vzácný pane, zadržte svou sublimaci. Vzácný? Slabé slovo. Jsem nejvzácnější, jsem Helium. Ach, drahý Helii. Vytvoř se mnou vazbu stálou. Jsi příliš těžká a ta barva, ta slupka nemožná. To mi ušila rumělka, má maminka. Chceš, sežnu ti novou, neonovou, nebo tuzexenovou. To by nám to slušelo. To bychom byli pěkný jontový párek. A elektrony máš? Elektrony. Dosti. Nic není zadarmo. Dej 200 elektronů a slupka je tvoje. Ale já mám jen dva valenční. Já se snad zahřeju. Ztrácím tu čas aknovitou molekulou a zatím jsem mohl sedět v baru s Báriem. Čenžovat jonty s rádiem. Asi se vypařím. Už těkám. Helie, už se odpařuji. Drahý Helie, se potím. Už vrát se. Nebuď tak netečný. To helium asi není to pravé. He? Musím na to z jiného konce. Ale z kterého? Tuhé, houževnaté, dokonce ani kyselina tomu neublíží. Jsem Tantal, Niopa brat, rád z temnot hříchu pomohu ti. Však, co tě trápí, milá rtuti? Já chtěla Helia a s ním i amalgám. Ta slova denně slýchávám. Chci najít lásku jen a vazbu stálou. Jak směšnou moc to s rtuti máš, jak malou. Tak pomozte mi aspoň radou. Upni se k bohoru, kaj se, vaš! Jen v bodu varu šanci máš. Teplotu měř a stoupej výš. 36,6 to málo již. Nesmí se s tebou sloučit, kdo si, kdo v sobě nízké spiny nosí, kdo nezná vysoké valenční sféry a uvnitř jádra černé téry zanáší pomíjivý stav. Jen amalgám a vlastní dům. Od vodíku pohánium. Smrt zaslouží si všichni hned. Jeho vadina však přijde naráz. Vše, co je živé, spálí na mráz. Jednou provždy a naposled. A marné budou prosby tklivé, kterými kožíš sama sebe. Jen já tě mohu spasit. Dám ti nebe. Tam na energetické hladině. Tam blaze žít lze jedině. Tam není hrabivého davu. Není. Tam nemyslí se na zábavu. Upni se k bohoru. Spoj se mnou. A slíbíte mi vazbu?
Bude stálá, bude pevná, nežli z hříchu vazba temná. Vida první reakce. Ale žádný zlato. Zase žádný zlato! Co teď? Je to suchý? Je to černý jako moje duše. Dám to tam, protřepu, prokvrdlám a zlato mám. A kdyby mě někdo scháněl, jsem ve váku a měřím rychlost světla. Dobrý den. Co? Kde jste se tak zaneřádil? Vy nechcete být čistý? Mohu vás spasit, dát vám nebe, tam na energetické hladině, kde blaze žít lze jedině. Kde není hrobivého davu, kde nemyslí jen na zábavu. Upni se v bora, sluč se se mnou. Kéci prdy beďary, já jsem rád, že jsem rád. Vy jste rád, že jste tak špinavý? Co si ale o vás řeknou prvky? To mi potom, co si o mě řeknou prvky. Jak je nezajímá, co dělá po nocích fosfor, nebo sádra, ať si klidně někde stuhne. Oni se taky nezajímají, co dělám já. Starý karbon. A co děláte? Nic. Já jsem už velmi málo reaktivní. A vy už se nechcete nikdy s nikým vázat? Mě to mý nižší mocenství docela vyhovuje. Akorát, že jsem pořád strašně dehydrovaný. Co to je? Voda? Jo, to je voda. To je těžká voda. Základ stability. Točí se při 10, 12, někdy jaký 14 stupních. Můžu ti říct, že to je lepší než jakákoliv vazba. To není pravda. Vazba je krásná. Hele, za svoji stabilitu vděčím svý netečnosti. Pak si v klidu můžu udělat svých 10-15 těžkých vod. To je ale strašně moc, ne? No, to je moc. No, jak to tedy chutná? Je to slané, hořké nebo sladkokyselé? Napij se a uvidíš. No, nevím, co by tomu řekla maminka Rumělka. No, keci prdy, beďary. Bombej! No, tak já se teda napiju. To víš, že jo. Právě jsem změřil rychlost světla. Je šílená! Jako já. A to se mi líbí. Ale milá rtuti, to mi nedělej tohleto! To já nechci! Nechci! Já chci zlato! Já ho potřebuji! Zlato plus já rovná se boháč! A boháč plus zlato rovná se milionář! To je práce! Tohleto s neživou hmotou! Musím zkusit stáli! Musím vytěsnit karbona. Chtělo by to něco ostřejšího. Papriku? Peps? Chili? Už to mám. Slyšel jsem, že prej máš všech 5 P. Pauliho princip výlučnosti, P-komplexy, potenciál u kyslíku, princip výstavby a v neposlední řadě i promoční energii. No čabán, už si to halují všechny halogenidy na střeše. A co bych jako s váma měla dělat? Já mám dobrý spektrum přenosu náboje, proto to taky dělám. A co děláš? Přenáším náboje. Když chci, můžu jich přenést až 7. A ty jich máš, nezapírej. No, jeden snad bych mohla, ale jak pak budu vypadat? Dej 2 a pomůžeš dobrý věci.
Dobré věci. No džaban, všechno zoxidujeme, všechny vazby vrátíme do původní nezredukované polohy. A to pak budu moci vytvořit rodinný amalgám a vazbu stálou. No džaban, a ve středu to spustíme, ve středu symetrie. Heslo na středu je? Popakuj, heslo je? Heslo je? Kdo se je vítr? Kdo se je vítr? Sklízí amonné soli. Sklízí amonné soli. Je to jasný? Je to jasný? Je to jasný. Počítám s tebou, ale jestli cekneš, tuhle práskli broma, zrovna když ne speciální várku v ostrejch, takže bacha na kejhyč. Na kejhyči mám dát bacha, to je šéf. Nech toho. A teď ty náboje, rychle, musíme se sloučit. Matičko, Romělko, slučuji se s úplně cizím a zase bez lásky. Alfrede, budu končit, něco se děje. Nevím, co se děje. No, co pak někdo ví, co se na tomhle světě děje? Není to ještě zlatý, ale bude. Opět se ozvu. Chemi jízda. Jak pak se to začíná chovat, ta moje šílená rtuť? Jen aby mi nezačala třaskat. Třaskavou ji nemám rád. Jak tragicky si se mnou osud zahrává. Kdyby to tak byla má matka, ta stará, dobrá Rumělka. A kde si krásná pevnina dětství. Byla jsem mi vlastní, ale co na to? Otec Synabary a maminka Rumělka mě získali pražení. Později, když jsem zesílela, sama jsem se vydestilovala. Kam zmizely ty večery, kdy jsme sedávali v uzavřené lahvi a tiše sublimovali. Co pak je všemu hezkému konec? Co pak už nikdo neví, co je vazba, tolerance, čest? Zdar redukci! Poslouchal jsem vás. Dovedete být okouzlující. To není pravda. Jsem ohavná, bez nábojů, bezmocná, moc nemocná. Tak bez nábojů? Ano. Půjčila jsem dva nejmilejší elektrony. Jako bych syna. Řekněte mi, milá rtuti, kdo vám je vzal? Jeho jméno, číslo skupiny, váhu, bodvaru, všechno, co víte. A proč bych vám to jako měla říkat? A kdo vlastně jste? Nespomínám si, že bychom spolu někdy reagovali. Jsem praseodin. A spolu s prvky vzácných zemin tvořím skupinu lantanoidů. Ten vlivný praseodym. Promiňte, že jsem vás hned nepoznala. Komu zdala své elektrony? Že to byl někdo z halogenů. Jod? Brom? Či ten spratek chlor? Jak to víte? Vím všechno. A to heslo na středu symetrie? Nevím, o jakém hesle to mluvíte. Hloupá. Pomáhat halogenům. Víš, co chtějí? Narušit všechny platné vazby. Ocelovat jádro uranu. Přepilovat Haberovu mřížku. Obnovit Krolův proces. To heslo! No, když říkáte, že chtějí všechno přepilovat a zoxidovat, tak to heslo na středu je... Kdo se je vítr sklízí a monoucí. Ha! Zrada! Dobrá zrada nad zlato. Ach, mamičko Rumělko, co jsem to provedla? Hambou se propadnu až na dno varné kadínky. Dopadla rána poslední, zrada má končí řadu dní. Vyhledala jsem amalgám, nic víc jen amalgám. Teď ví, že všechno falešně, zbytečné byly naděje, že přijde jeden. To bych si dal. Bojím, už nedoufám, že někde najdu svůj amalgam. Kudy kam? Zranila z chlora. Upni se, Bora. Bojím, se zručovat. Zase mi všichni.
mnoha adresy jejich. Znal bych rád. Já jsem tak sama. Nedělej drama. Pamatujete si, jak to pořád nešlo? Už se to vaří, už se to peče, už se to smaží, z trouby to teče. Rtuť mi z banky zmizí a zlato už se chytá. Tralala, tralala. Udržet plazmatický stav. Zvýšit teplotu. Teplota stoupá po 106. Dobrá je každá zrada. Lest zvítězí podlí, tam dal se modlí. O more, buď dobrý. Jak tam jen se zbavit, toho cene nás zničit se padlo, na kolena. Na jech se brzy. Proud termických neutronů, záření alfa, beta, gamma, delta, dokonají mé dílo. Žhavné, deformace bazinů, útlaků,